Takže já bych se nejdřív podívala teda na historické pozadí. Já to vezmu trošku úplně jako ještě dřív, než vůbec se vidělo, že budou nějaký Shinsen gumy. No v roce 1600 jistě Tokugawa Ieyasu vyhrál nějakou bitvu s Sekigahary a byl císařem, já to opravdu vezmu jenom tak jako úplným skokem, on byl císařem pověřen, nebo teda jmenován, Sei Tai Shogunem, což je vlastně v překladu, to tam nemám, což v překladu znamená něco jako vrchní velitel expedičních jednotek proti barbarům. Zkráceně tedy Shogun. A ten Shogun, který Tokugawa Ieyasu pro svůj rod získal jakési primární postavení a de facto vládl Japonsku, letom císař se dostal do ústraní. Už se pak jenom modlil, rituály nějaký tam byly a to bylo vlastně všechno, co císař mohl. Takže tu faktickou vládu měl v ruce Shogun a ta vláda Bakufu vlastně trvala 250 let. No a potom nastal rok 1853 a v Edu, kde byl teda Shogun, oproti Kyoto, kde sídlil císař, v Edu se objevily černé lodě komodora Matthewa Perryho a on požadoval otevření japonských hranic, chtěl obchodovat s Japonskem, bylo to neprobádané v podstatě cizinci nebo teda tím anglosaským světem. A to se samozřejmě jako nelíbilo Japoncům, ale těm samurajům nechtěli, nicméně oni vyhrožovali, byli mnohem líp vojenský, měli mnohem lepší výbavu vojenskou a v roce 1854 v podstatě donutili Japonsko podepsat smlouvu o míru a přátelství, která byla velice mírná a přátelská ke všem krom Japonska. Samurajové se začali bouřit a začali tam mít takový nádech imperialistický, chtěli navrácení moci císaři, začali si říkat Sonno Joy, což znamená vlastně, což byl v podstatě bojový pokřik, znamená to sláva císaři pryč z barbary. A oni útočili na cizince vraždivě a v roce 1863 byl tehdejší šogun Tokugawa Ieyasu pozván do Kyoto na nějaké jednání s císařem na císařský vnitry a on nechal sformovat takovou jednotku, roši gumi se jmenovali, což vlastně v překladu z těch japonských znaků je doslova jednotka rožinů, tedy těch samurajů bez pána. A jejich úkolem, vlastně vůdcem byl jistý Kiyokawa Hachiro, oni já si ho zmiňovat nebudu, on totiž vedl tu jednotku, v podstatě využil peníze Tokugawy na sformování téhle jednotky. To byli muži nejenom ze samurajských rodů, ale i obyčejní rolníci, vlastně v té době už mohli pomalu postupně teda držet zbraně obyčejní vesničané. A oni měli za úkol vlastně udělat pořádek v tom Kyoto, právě připravit to Kyoto na tu návštěvu toho Ieyasuho, aby na něho nezautočili a nějak to tak rozdílství. Nicméně oni přišli do Kyoto a Kiyokawa Hachiro oznámil, že je proti Tokugawům, že fandí císaři a že se jednotky otočí a jdou zpátky do Eda. Nicméně někteří ti mužové byli pro Tokugawu, stáli za ním a odmítli poslechnout a tím vlastně se rozpadly roši gumi a vznikly Shinsen gumi, což je nově, z těch znaků nově vybraná jednotka, což byli teda vybraní jedinci. Samozřejmě.
Tohle to je zpracování, které já jsem si vzala jako podklad z jednoduchého důvodu. Přišlo mi úplně nejideálnější počet těch teda, co tam jsou. Je jich tam 6, což je fajn. Já tam mám totiž potom ještě Hakuoki, tam je těch lidí mnohem víc. A ještě Gintamu, to je třetí zpracování, které budu trochu rozvírat, tam jich je zase hodně málo. A nebo nějak, které je důležitý. Takže tady tohle to je... série drama CDček, já nevím, jestli jste s tím obeznámí, co to je takové drama CD, někdo? Vůbec? Pro mé sestry. Ano, je to v podstatě, jsou to audionahrávky a jsou jich prostě strašně moc, a pak se v tom lebení můžou se týkat anime, takže opravdu může to být přímo anime. Zároveň to může být ke hře, nebo naopak může vzniknout nějaká série drama CDček, ze které potom vzniknou teda videohry. A tohle to je zrovna jenom videohra, vyšlo to pod firmou Reject. Je to teda 6 CDček, oni jsou dvě ty řady. Tady tohle je první, v té druhé, která se jmenuje Shinsengumi Kekkon roku Asurana Musa, tak tam je těch Shinsengumi ještě o dva víc. Ale já se budu teda vydat jenom Dehanste. Ten děj tady v tomhle tom začíná incidentem v Ikedai. To byl jakýsi takový první útok v Kyoto v jednom hotelu, kde se teda porvali Shinsengumi a někdo tam umřel a nakonec prostě to bylo tak, jak je to asi nejznámější, že hlavní velitel nebo teda Kondo Isami. Oni tam jsou napsaní podle toho, jak ty CDčka vycházely. Potom to budu brát teda co nejvyššího velitela. Tady to vlastně zpracování začíná tím incidentem a je to situační CD, takže tam se vždycky vyskytuje jenom jedna postava plus posluchač, který je zasazen do toho děje a je tam vlastně jako hlavní hrdinka. Proto říkám, že je to pro dámy spíš než pro pány. Ta hlavní hrdinka přišla o rodiče tady při tom incidentu a Kondo Isami se rozhodl, že ji teda vezme k sobě, nebo teda jako do Shinsengumi, a že jim tam bude dělat takovou jako holku pro všechno. No a ona vlastně v každém tom CDčku se nějakým způsobem konfrontuje s tím, kterým Shinsengumi, a ten, který Shinsengumi má určité vlastnosti, nějakým způsobem se k ní chová, samozřejmě vždycky to vyústí v strašný milostný román, protože to dobře skončí. Druhým zpracováním je Hakuoki, je to videohra, ve které později vzniklo anime, já si myslím, že možná někteří jsou mnohem s tím obeznámí než já. Já to znám tak zprostředkovaně spíš z daverských eventů, protože tohle je něco, co mě třeba osobně moc nezaujalo, ale je to zase, je to pro holky, takže je to zmíchané všechno dohromady, jsou tam nějaký kouzla, nějaký nadpřirození a já nevím, co všechno. Já se moc nebudu věnovat tomu, co to vlastně je, jde o to, že to je vizuální novela, teda primárně ta videohra, čímž pádem je tam několik možností, kudy se vydat, jak to vlastně bude pokračovat ten příběh. Ta hlavní dívka, za kterou vlastně ten hráč hraje, je Yukimura Chizuru. No a poslední, já myslím, to nejznámější od Sora Chizurakiho manga anime Gintama, to parodia, myslím, že paní potřeba vysvětlovat děj. Hlavně to pořád pokračuje. No, já bych začala teda Kondo Isami byl narozen do rolnické rodiny. On byl srdcem samuraj, maminka mu umřela, když byl malý a jeho otec jim dal nějakého toho fonda na teda bojové umění jeho a jeho bratry. On se narodil jako Miyagawa Katsugoro a jméno na Kondo Isamiho si změnil až po svatbě,
dědictví se zajistou odsune ze samurajského rodu. A on uznával tradice, byl vlastně bojovníkem, opravdu jakože přemýšlel jako bojovník. Říkal jsem něm, že z jeho tváře vyzařovala hrubá síla. Já nevím, jestli to jde vidět na té fotce. No, tak možná to ví. Měl prý pronikavé a přímé oči a hlavně byl vždy připraven bojovat a zemřít v boji. V tom Vasrana Gusa vypadá takhle. Oni tam vypadají všichni dost jako podobně. No. On ze začátku, když toho CDčko začíná vlastně přímo tím incidentem a on v tom boji je teda opravdu jako krvelačný a působí trošku jako psychopat. Nicméně potom, když se baví s tou hrdinkou, tak už se trošku sklidní. A dokonce, když je tam nějaká scéna, kde oni se baví, jako, tak jí nabízí sladkosti. A vyleze z něho, že teda jako miluje sladkosti a že musí skrývat před Žičikatou. Protože ten teda jakože považuje za absolutně neúnosné, aby jako hlavní vůdce Shinsen Gumi měl slabost na sladké. A další takovou posedlostí jsou katany. On je takový, on se k té hrdince nejdřív chová tak jako bratrsky a pak tak nějak prostě, no, tak to. Tohle z té hakulky, on je teda vyvášnivý, pracovitý, pardon, a milý a Hijikata ho varuje, že je až moc naivní a důvěřivý. On věří v dobro v lidech, takže působí tak trošku jakože slabožsky, ale ve skutečnosti je silný. No a Gintama, to je něco takový podobný případ, taky mu podle mě Hijikata hodně vyčítá to, jak se chová. On, já myslím, že všichni znáte, on tak je trošku blbec, já nevím, já teda nemám ráda, jako upřímně v tom Gintamovi, je mě dost nepříjemný. Nicméně práci bere vážně vždycky a přestože je to takový major, tak ti Shinsen Gumi ho mají rádi a opravdu jsou mu jako loajální teda. On je teda mimo jiné stalker. Stalkuje tam sestru starší toho šimpačího, že jo? A často se v tom anime objevuje nahý a taky mu nadávají do gorily. On je tam v jednom krátkém videu, který teďka nebude k němu teda, to bude až potom a tam je přímo jako gorila, proměněný v gorilu. Tak já bych teďka poprosila o ní video. Jestli mě někdo slyší. Prosím. Ne, počkat, to je to, to já mám vydat jenom zvukám. Kinek. Což Japonci považují za teda takový jakýsi znak vznešenosti a
On i působil velice elegantně, říkalo se o něm, že je to velice chytrý muž. A který byl velice hloubavý a přemýšlivý. Přišel o oba rodiče, když mu bylo 5 let. A miloval haiku. Nebo vůbec poezii. Obecně, ale haiku úplně nejvíc. Sám skládal, ukázku nemám. A on vždycky působil strašně klidně a vážně. A v té jeho rodné vesnici nemohli uvěřit, když slyšeli, co se děje v tom Kyoto za krvě prolití, tak nemohli uvěřit tomu, že by Hijikata se toho mohl účastnit, protože někdo prohlásil, že on byl tak jemný člověk. Takže to bylo mínění o něm, on v bitvě teda asi dokázal se nějak rozhodnit. Takhle vypadá v tom Asurena Musa, tam je ta jeho povaha, ale úplně, úplně jiná. On je úplně nechutný sexta. Nevím, no. Tam je v první moment, kdy on se teda setká s tou hlavní hrdinkou, taky považuje za špionku. Několikrát během toho CDčka je podrobí velice brutálním výslechům. Ve chvíli, kdy se mu teda začne nějakým způsobem líbit, tak v podstatě cokoliv ta hlavní hrdinka udělá, je špatně, on se strašně jednoduše naštve. A tím, že je sadista, tak on strašně ponižuje, takže několikrát tu holku nazve psem a tak. A potom ke konci toho CDčka, když už je to trošku jinak, tak on se tam dokonce rozbrečí. Protože ve skutečnosti má strašný strach, ne z toho umřít, ale z toho, že ostatní můžou a on zůstane sám. Že nebude mít už šincengu, že nebude mít nikoho, takže jako... Tak. Hakouky vypadá takhle. Tam je taky vážný, klidný, respektive pravidla. Má rád Konda, je mu lojální, to je mimochodem i v tom Surena Musa, tam taky si velice váží s Shinsengim jako takový, no hlavně teda velitele. A myslím, že v tom Hakuoki, v té hře je to v podstatě podobný, taky je nejdřív hrozně chladný klidnice, nakonec tak nějak opadne, jak se tak bývá. Hijikata Dōshiro, to je taky určitě velice známá postava, kouří, je taky lojální Kondovi, to všechno zůstává, bere práci vážně, bojí se ho. Holky na něj letí, protože je celkem hezky namalován. Taky je výbušný a zároveň chladný. A umí se jí rozbrečet, nicméně má uchylku na majonézu. Já bych poprosila jiné video. Hej, Hijikata Special Icho! なんちゅうもん食ってんだ。 見てるだけ気持ち悪くなってきた。えー、ウジキン時々にちゃん。おい、何このあずき。なんだこの店は。変なやつばっかだ。おいおい、ちょっと悪いんだけど、そちらのマヨネーズの方、席外してもらえねえか。そんなもんよくでべちゃべちゃ食われたら食欲が失せるわ。ね、おじさん。え、俺？だったらてめえが席外した方が得策じゃねえのか。 ご飯に小豆かけて食うようなイカれた肉のやつを定食屋に来る資格はねえ。ねえ、おじさん。いや、太古の昔から炭水化物と甘いものはアウトされているのを知らねえのか。アンパンにしかり、ケーキしかりよ。ね、おじさん。いや、知らないけど。何を味わうの？
まずそれを引き立てるイレギュラーさが必要というのがわからんのか。塩気酸味を効かせることで元ある食材の味がより引き立つんだ。つまりマヨネーズだね、おじさん。いや、もうちょっと俺に振らないでくれない？関係ないから。俺の宇治金時どもをお前の犬の餌と一緒にすんなよ。ほらな、昔デザートと飯をバラバラに食うのがたるかった。サンドイッチ将軍が作り出した由緒正しい食べ物なんだよ。ね、おじさん。いや、誰？サンドイッチ将軍って。サンドイッチじゃないじゃん。それご飯じゃん。それを言うなら俺のだってな。飯とマヨネーズをバラバラに食うのがたるかった。バルバロッサ将軍が。だから誰？その将軍たちは。マヨネーズなんて別に必ず取らなきゃいけないものじゃないし。そんなに言うな。宇治銀時のとお前の犬の餌スペシャル。あ、どっちが優れているか食べ比べてみるからね、おじさん。ねえ、おじさんで何？上等だね、おじさん。待って、ね、全然上等じゃないから。何？俺が食べる感じになってんの？公正な判断は赤の他人じゃないと下せんだろ。そういうことでね、おじさん。どうも、ねおじさん。ねおじさんって何？なんか名前みたい。どうだねおじさん、俺のがうまいだろ。あれ、ねおじさん？ねおじさん！Já jsem si jenom teďka uvědomila, jestli mě poslouchá se tam nahoře, potom bude video 4. Já to mám postavený trochu jinak. Protože dalšího mám Yamazaki Susumu. Byl takový trošku zvláštní. Do toho mám ještě před těma ostatníma. Byl vlastně špion. O něm se ve skutečnosti moc neví. Tohle je jeho nejlepší fotka. Ve skutečnosti ninja nebyl, jo, ale víte, že jako to zvládal pravodně. Prý studoval medicínu a ten jeho učitel o něm říkal, nebo řekl, že je mírný a tichý. Samozřejmě byl loajální, tak opravdu o něm se toho moc neví. Říkám, tam ty rozdělí moc nejsou, když se podíváte na to oblečení, tak je to dost zvláštní. Tam to je ta nejdivnější postava, s jakou jsem se kdysi setkala. Ale opravdu, on je strašně, on je špion teda samozřejmě, takže ta hrdinka ho tam potká náhodně, on je v podstatě stalker, on už stalkuje potom celou dobu, takže on ví věci, které ona sama o sobě neví. A tady to stalkerství mu hodně lidí vyčítá a vyhýbá se mu kvůli tomu, tím jsem teď jako všecenými. A hrdince to samozřejmě nevadí. On je teda, v té hrdince se hrozně milí, udělá jí všechno, co jí na očích vidí. A hlavně mluví strašně slušně, ona je to v japonštině, takže pokud byste to poslouchali v japonštině, je to až otravný, tak je slušný. Opravdu. A ve skutečnosti je to strašný yandere, takže v momentě, kdy teda nějakým způsobem se s tou hrdinkou zblíží, tak já nevím, jestli víte, co je to yandere, já myslím, že jo, asi. Tak prostě má tam hlášky typu, že už nikdy jako teda s nikým jiným nesmí ona být, jako ani se na někoho podívat. A zároveň je to masochista, takže to je prostě fakt, že vnus. A v tom Hakuoki je to teda pecek, obliká se do ninjovského kostýmku, protože ve skutečnosti není nikde dokázáno, že by se opravdový Yamazaki nějakým způsobem převlíkal za ninju. Je přísný a chladný, ale přesto, že je takový jako utažitý, tak má ve skutečnosti blízko s těm ostatním teda Shinsengumi a váží si hodně Hijikaty. No tohle je Yamazaki Sagaru.
on se tam objevuje tak jenom jako opravdu v rámci sekund, mám pocit, že ačkoliv v podstatě působí jako hlavní hrdina, protože je tam hodně často, tak jako zároveň tam často není. Jak vidíte na obrázku, tak on hraje badminton, dost často se tam objevuje v oblečcích, které nápadně připomínají Prince of Tennis. On o sobě tvrdí, že je obyčejný, což celkem dokazuje fakt, že málo kdo si ho všimne, když se objeví na scéně, ačkoliv často tam teda objevuje v různých převlecích, kde má úplně šílený vlasy. Je posledný japonským koblihem Anpan. Já bych poprosila o video 4. Chci 4, protože jsem to potekla. アンパンに牛乳、それが俺の張り込みの作法だ。アンパン生活20日目。そんなことを考えながら今日も俺はアンパンを壁に叩きつける。アンパン生活22日目。俺はアンパンを天空に向けてスパーキング。アンパン生活23日目。スーパーのバイトへ向けてスパーキング。アンパン生活24日。コンビニのバイトに向けてスパーキング。アンパン生活24日に向けてスパーキング。Takže mám pocit, že to všechno stejně nestihnu. Nicméně tuhle postavu určitě si nemůžeme nechat ujít, protože je to moje nejoblíbenější postava z Gintamy. Takže Okita Soji. Podle rodinných záznamů se narodil v roce 1844, ačkoliv když zajedete na Wikipedii, tak je tam i datum 42. On jako malý přišel o oba rodiče a byl zázračné dítě. On byl strašně nadaný, co se týče teda boje s mečem. A už v podstatě ve 12 porážel teda lidi. Dokonce se říkalo, že ho nedokáže porazit ten samotný Konzo. Co se na tom pravdě mluvím. Měl štíhlou postavu, když široká ramena. A ve skutečnosti ho nepovažovali za krasavce, opravdu jako, no. Taky se o něm říkalo, že se rád napil. Mu bylo nějakých 19 let, když vstoupil do Shinsengu, tak nějak. Prý byl málo kdy vážný. On si rád dělal srandu, on teda trpěl, nebo byl nemocen tuberkulózou, ale tak nějak se udržoval to jako nadšení do života až do konce. V podstatě pořád v srdci dítě, ale jediné teda, kdy ztrácel tady tu svou veselou náturu, bylo při tréninku, kdy byl prý výbušný a neměl slitování. A hlavně, když trénoval ty mladé šincingumy, tak tím, že on byl tak schopný, tak nedokázal pochopit neschopnost některých lidí. A byl na ně velice přísný. Myslíš, že to půjde? Tom Masurena Gusa je taky nemocen. On se snaží tu nemoc skrývat. Tvrdí, že nikoho nepotřebuje, on se nechce v podstatě vůbec přibližovat k lidem a už vůbec ne k té hlavní vrtnice, která dostala teda od Konda za úkol se o něho starat. A pořád za ním vize. On úplně bezmezně obdivuje Konda a Hijikatu, oba dva. Je chladný, ale ve skutečnosti vlastně osamělý. A on taky s tou hrdinkou mluví velice slušně,
a velice slušně ji dokáže urazit. Naproti tomu v tom Hakuoki je kouzlující taky má jistou sadistickou stránku, je trochu sarkastický. On si idealizuje Konda, je v podstatě ale hodný, ale tak nějak si udržuje určitá tenství pro sebe nebo domněnky. Gintamovi nejlepší postava vůbec. Já mám pocit, že je z nich opravdu jako nejschopnější, co se týče boje a takhle, tak často používá bazuku. On si udržuje nějaký to takovou dětskou náturu, je hrozně líný, ale zároveň hrozně přímý a upřímný, takže víte, jak mu se vyjadřuje, tak prostě vás dokáže úplně, dokáže říct, že vás odlázal víc. On nenávidí Hitchcocka. Tohle je asi největší rozdíl teda od reálu a vůbec všech těch ostatních zpracování. On ho nenávidí, já nechci spoilovat, z jakého důvodu on ho nenávidí, on to tam je, v jednom tom díle jako řečeno. Má teda starší sestru, která ho vychovala, jmenuje se Mitsuba, kterou zbožňuje, je prostě jako tak na sestra se uvědí, tak úplně jiný. A pak ještě zbožňuje Konda a i Gintokiho. Já bych poprosila o to video 3. Tam se teda objeví i Hitchcocka.今の貴様は新選組なのではない。ただのゴリラゴリラゴリラだ。学名言うんじゃねえ。ぶち殺したのか。お前てめえ、何一人こびやってんだ。そいつに媚びを振るのはこの俺だ。の股にぶら下がってるやつ、あれもソーセージって呼んでいいか。何言ってんだ。おいおい、あれはソーセージだ。そりゃけ、てめえを虚勢してやる。さて、あっちにも標的が。うん、あ、あれは、お、あれはどっちじゃねえか。あんたさん、チラチラ見てんだけど、こっち。何、気持ち悪い。なんか出したぞ。近藤さん、近藤さん、ちょっと聞いていい？どうぞ。何してんの、彼。何や、何、何、ぶっ殺されたいの。あ、そんなもん、手ほども欲しくねえんだよ。殺されていいのか、てめえは。何見せびらかしてんだ、腹立つ。あれ欲しがってると思ってんのか、腹立つ。どうして、もうやめてくれ。恥ずかしい、俺なんか恥ずかしい。もう我慢できん。あ、待って。何やってんの？お前が何やってんだ！殺す！tak já se teda projedu teďka tak nějak jako asi trošku rychleji. Saito Hajime. Je z vámi pohledání. Prýhodně pil. A byl vysoký, vysoký, rozumějte, na tehdejší japonské poměry měřil asi 173 cm. Říkal se o něm, že má bystré oči a byl spíše mlčenlivý, důstojný, on si potrpěl, nebo dával si pozor na to, jak se obléká, vždycky byl prostě upravený, všechno měl zavázáno tak, jak to mělo být zavázáno. A dokonce, když odpočíval, tak odpočíval v tom typickém teda formálním japonském posedu a byl připravený vždy teda vyskočit v boji. Aspoň se to o něm říkalo. Saito Hajime v tom Vasurena Gusa je hladný, oni jsou v podstatě všichni tam takový, skoro všichni. Hrdinka ho štve,
to je vlastně první CD, které vyšlo. Ona ta hrdinka ho stalkuje, když trénuje s mečem, a to se mu nelíbí. Ona ho nakonec požádá, aby ji učil teda to umění meče, což on nechce. Potom teda souhlasí, že ji naučí se aspoň bránit. A mluví málo, což je trošku zvláštní, že jo, na drama CD. V tom Hakuok je taky vážný a přísný, taky málo mluvný. Ve hře působí nebo chová se v té hrdince až tak jako zle, tak prostě odtažitě. Postupně to samozřejmě se zlepšuje. Myslí na druhé a prý to neumí s holkama. Toto je hezké, to je další z takových velice fotogenických lidí. Je to teda už poslední, co já tady mám. Toto o něm se říká, že byl vidět. On byl vzdělaný a když se velice dobře choval, taky se o něm říká, že byl pohledný, že to posoudit sami, ale jako drobnému vzrůstu, teda, že byl jako malý. A taky koluje zvěst, že byl nemanželským dítětem. U mě teda on se narodil v Edu, což je, co jsem myslím neřekla, dnešní Tokio, já si myslím, že se tam má věc. A tam právě dostal i to vzdělání, takže se o něm říkal, že je takový jako teda pán z Eda. A při tom incidentu, který byl zraněn na čele, takže tam potom měl jizmu. V tom Vasurena Busa to v podstatě začíná tím právě po tom incidentu, kdy on je zraněn opravdu. Tohle je asi nejpříjemnější postava vůbec z celé té série těch lidí. On je totiž takový hravý, dětský a trochu zákeřný, on se hodně s tou hlavní hrdinkou hraje, provokuje ji, ale je upřímný, takže v podstatě hned od začátku je jasné, o co mu jde. Nicméně v určitých chvílích není schopen myslet na nic jiného než na smrt. Což je trošku jako otravné. V Hakuoki tam je zobrazen jako nejmladší, já myslím, že i byl nejmladší, taky je veselý a vůbec malinký je, taky má jizmu a tam teda přímo je nemanželským dítětem. Tam je to řečeno, že fakt. Já bych tady už asi zastavila, tady jsou další zpracování, nemám tam napsaný, tuším, že ještě se o Shinsengumi mluví v anime Samurai X nebo tak nějak. To Rurouni Kenshin je tuším pro kluky, ale vyšel film, já jsem dělala první díl, další, na další dva čekám. Fullmetal Shinsengumi je videohra spíš pro kluky, ta vyšla, myslím, já si teď nejsem jistá se všech videohrách, přece moc nevyznám, protože chtěla jsem tuším, že na PSku vyšla nebo na Nintendo. Gohatto, to je tady ten film, Gohatto znamená tabu, takže to se dá najít pod pojmem, nebo pod anglickým tabu, takže tabu OO. Je to film z roku 1999. Shinsengumi vykřičníkem byl televizní seriál, který byl na tom roce 2002. No, já už vás nebudu dál zdržovat. Chtěla jsem to vlastně celkem slušně, když se trošku tady poučestakovala. Děkuji za pozornost, že jste tady se mnou vydrželi, i pánové.